Připojení počítače kabelem je velice jednoduché, ukážeme si rychlou ukázku. Potřebujeme k tomu router. Zde vidíme jeden z klasických zástupců routerů. Zde vlastně vstup, který je označen modrým portem. Máme tady 4 žluté výstupy. Takže vezmeme kabel, zapojíme do jednoho z výstupů. A druhou stranu kabelu zapojíme do počítače. Samozřejmě můžeme lépe nejspíš do stolního, protože u notebooku bychom užili Wi-Fi, ale zde si příklad ukážeme do notebooku. Zde je zdířka tady, špatně asi bude vidět na videu. Tak. A to je všechno. Zde vlastně není rozlišení, který výstupy jsou určeny k čemu. Tady je to univerzální, všechny jsou určený vlastně k připojení k internetu. Nyní, když jsme to připojili, koukneme si tady ještě na diody. Tak, tady vlastně vcela vpravo je dioda pojmenovaná WAN. WAN znamená, že je to vlastně přívod z vnější sítě. Když to kabel spojím, ten, který vlastně do té modré zdířky, tak vidíte, že se nám přestalo svítit. Pokud ho zapojíme zpět, tak se nám opět rozbliká. Potom zde máme čísla 1 až 4. To vlastně ta dioda, která svítí, nám značí, ve kterém z těchto výstupů máme zacknutý kabel. Tak zde je to vlastně port číslo 2. Dále nám zde svítí VLAN, to nám označuje, že zapá Wi-Fi síť. Systém VPS nepoužíváme, proto nesvítí. Systémová ikona a power označuje napájení. Tak, koukneme se na obrazovku na počítače, vidíme, že internet nám funguje. Není třeba nic nastavovat, pokud je router v té standardním nastavení, stačí nadsázat kabel a počítač si všechny věci, které potřebuje k připojení, načte sám.